Čau lidi, jsem pořád ještě v bike parku Kálnice a chtěl bych vám ukázat, o čem hlavně je tady to místo, o čem hlavně je ten bike park, protože není to jenom o slopestylu a o airbagách, ale je to především o tom, co je tady na tom kopci. Ty traily jsou tady fakt zajímavý a řekl bych, že docela dost ojedinělý v našem regionu, takže vám ukážu 3 traily, které se mi tady asi nejvíc líbí. Začnu takovým úplně jednoduchým pro začátečníky a potom vám ukážu 2 traily, které jsou už trošku obtížnější a které jsou moje opravdu asi tady 2 nejoblíbenější. Takže jsem nahoře a jako první trať pojedu trať, která se jmenuje Pumpline Enduro a je to jedna z těch lehčích tratí. Je vhodná i pro začátečníky, ale všechny ty boule nebo ty skoky se nemusí skákat, dá se to všechno projet, takže nemusíte se na ní bát, ale pokud už na kole trošku umíte víc, tak si tam najdete spoustu skoků, takže jdem se na to podívat. Takže tohle je Pumpline Enduro, jdem na to. Ten začátek je opravdu skoro po rovince a všechny tyhle ty skoky se dají projet, takže je to vhodný docela i pro začátečníky, i když samozřejmě je to bike park, takže nějaké zkušenosti na kole už je potřeba mít. Hodně zábavná část, dá se to různě kombinovat, skákat, projíždět manuálama, takže i víc jíst bude zábavný, ale pořád je to fakt vhodný i pro začátečníky. Já mám možná na to i trochu moc velký kolo, myslím, že na enduro je to úplně ideální. A tady se vlastně napojíme do závěru freeridové liney, který je trošku už obtížnější, ale dá se to objet i po louce, kdo by si na tenhle závěr netroufnul. Tady malý stepápek, wow. Pár skoček a jsme dole. Takže tohle byla Pumpline Enduro, vlastně do Super Endura, jestli se nepletu, a konec freeridovka. Takže jsem zpátky nahoře a jako druhý trail vám ukážu trail, který se jmenuje Big Vito. Je to freeridová linea se spoustou skoků, jsou tam transfery, docela rychlej trail a ve prostřed je veliký step up. Opravdu asi jeden z nejlepších trailů, co tady v Kálnici mají. Takže jdu na to. Jdem na to. Takže tady už jsou fakt velký skoky a už to chce mít naježděno. Není to pro začátečníky, ale ty, kdo to zvládnou, si tuhle trať hodně užijou. Boulder lock. Wow. Teďka nás čeká ten velký step up. Dá se na něj jet rovně, ale já si tady vylezu ještě o pár kroků vejš. Jo. A teď na ten velký step up. Haha, yes. Tam jsem to trošku minul. Nemám to tady úplně tak najetý, ale
Tady byl teďka velký nový drop, nebo dva velký nový dropy. Tady suprový transfery a výskok z lesa. Bedínka na manuály a poslední zatáčka. Aha. Takže tohle byla trať, která se jmenuje Big Vito. Fakt velká bomba. Super. A jako poslední lineu, kterou vám chci ukázat, je linea s úplně největšíma skokama, který tady v Kálnici mají. Ty z vás, kteří viděli video z Bikefestu, tak asi už vědí. Každopádně dneska v totálně jiných podmínkách na Bikefestu tady bylo spousta bahna, dneska je sucho, takže to pojede. Jdem na to. Tohle každopádně už není taky linea pro začátečníky. Jsou to největší skoky, které tady v parku jsou. A rozhodně to chce mít nějak naježděno trošku na skokách, než se do tohohle pustíte. Wow, tohle už jsou fakt docela velký skoky. A teď se pomalu blížím na ty dva největší. Ten první má asi údajně 12 metrů. Suicide. Ten druhý má asi 14 až 16 podle toho, jak daleko to odpálíte. Zpátky do lesa. Yes. Tady už blížíme, jedeme okolo vlastně dojezdu slopestyleový liney. Na poslední dva skoky. Wow. Yes. Aha. Takže to byly 3 traily tady v Bike Parku Kálnica. Každopádně, pokud se vám líbí takovéhle ježdění, tak doporučuji navštívit. Fakt to tady stojí za to. A co je docela zajímavé, že místní tady v areálu to vlastně shapeujou ty tratě každý den, takže ty tratě jsou opravdu v dobrém stavu. Takže ještě jednou doporučuji, přejte si to sami vyzkoušet. Jestli se vám líbilo video, tak klikněte na odběr, aby vám neutekl žádný další. Napište mi do komentářů, co byste třeba chtěli příště vidět a snad se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně. Čau.